Říká se, že pomsta nejlépe chutná za studena a studeno tady při 63. podještěckém derby opravdu bylo. No a pomsta, tak ta se povedla trenéru Luboši Kozlovi naprosto dokonale i se zápisem do historie. Minulá tři podještěcká ligová derby skončila remízou. Slovan prohrál jediné z uplynulých pěti kol, Jablonec jedno ze čtyř. Jako první zahrozili domácí. Tupta si naběhl za obranu na přesný pas od Ichy a z levé strany střílel na zadní tyč. Bohužel pro něj i pro Liberec nakonec poměrně těsně minul. Hostům mu pomohla k vedení pro ně šťastná situace. Polidar odcentroval ze strany do míst, kde operoval Bačkovský. Jenže brankáři Slovanu vypadl balon k nohám doběhnuvšího Adama Ševinského a ten si jej srazil do branky. 0-1. Hráči v tmavých dresech skórovali, ač nevystřelili na branku. Po prvním gólu jsme ztratili organizaci a už hrálo jenom jedno mužstvo a dostávali jsme hrozně laciný góly z breaků a nedokázali jsme na to reagovat. Jablonec dostal balon do sítě po druhé. Na prodloužený přímý kop si naběhl Tekijašky. Jeho pokus výtečně vytáhl Bačkovský, ale pouze k Puškáčovi, jenž vrátil míč do sítě. Jenže prvně jmenovaný stál v postavení mimo hru, což rozhodčí správně odhalili. Ve 43. minutě se snažil srovnat Tupta. Svou střelu otřel o Tykyjaškyho a ten tečoval nakonec mimo nebezpečí. Zajímavé akce se děly i v nastavení první půle. Nejprve po Nebylově centru hlavičkoval Puškáč. Gólman Bačkovský ale vyrazil na roh. Následně domácí brankář úspěšně zlikvidoval také Martincovu hlavičku a odčinil tak své zaváhání při obdrženém gólu. Krátce po startu druhého poločasu se Puškáč hnal sám na Bačkovského. V klíčové chvíli mu míč ale trochu utekl a domácí gólman toho mohl využít. Zmenšil střelecký úhel a ránu vytěsnil. Jenže pak se u ní si začaly dít neskutečné věci. Nejprve Puškáč využil zaváhání domácí obrany, našel Bienvenueho Kanakimanu a ten tvrdou ranou pod víko navýšil na 2-0 pro hosty. V 58. minutě skóroval Jablonec po třetí a to po vytříbené souhře. Kanakimana si vyměnil balonu s Puškáčem, aby poslal ideální pas Sebastianu Nebylovi, jenž sám před brankářem nezaváhal. 0-3. Samozřejmě Liberec jsme měli nastudovaný, věděli jsme, že jsou silní ve středu hřiště, chtěli jsme zavírat střed hřiště. Myslím, že dneska výbornou práci odvedl Michal Beran, který úplně eliminoval Hlavatýho a ještě sám hrál výborně. Takže tohle se nám podařilo a i vlastně ty protiútoky a ty rychlostní typy hráčů, kteří jsme měli nahoře, tak to dneska rozhodli. Fantastickou pasáž dokonali Polidar s Jakubem Martincem, jenž hlavičkou navýšil na 4-0 pro hosty a svou radost dal náležitě najevo. Každý hráč má rád takovýto pošťouchnění, ale nebylo to nic jako, aby to bylo jako vůči jako libereckým takový zesměšení, ale já to mám rád. Jenom jsem to lehce líznul, mě už mrzí ta první standardka tady, co jsem měl to na hlavě, tam jsem už měl dávat gól, ale jsem rád, že jsem pak ten gól dal já. Frustraci domácích dokonal Frýdek tímto zákrokem na Martince, po němž liberecký záložník poprvé v ligové kariéře viděl červenou kartu. Bylo to zbytečný bláznivý, jako nesmysl samozřejmě a nesmí se to stávat, ale říkám, ten tým se připravoval na to já a vidíte, co z toho bylo. A aby toho nebylo málo, tak v nastavení se ještě prosadil Alexis Allégué. Suchan poslal dlouhý balon, který si francouzský rodák zpracoval, navedl na střed hřiště a střelou kolem obránce na vzdálenější tyč uzavřel skóre zápasu na 0-5. Ztratili jsme důvěru fanoušků během jednoho zápasu, musíme prostě se tomu postavit čelem a prostě si vybudovat tu důvěru zpátky. Jablonec ovládl severočeské derby a svému rivalovi odskočil v tabulce na rozdíl 5 bodů. Bylo to derby a samozřejmě ten výsledek. Já jsem hlavní trenér, já jsem připravoval mančaft vlastně na ten zápas a viděli jste, že od začátku jsme tahali ve všem za kratší pro vás a v tým zápase jsme vůbec nebyli a nedokážu si to vůbec vysvětlit, protože po dvou zápasech, kde jsme uspěli, jsem čekal, že tady budeme, že ten zápas úplně fakt, jako jsme vyřešili, můžeme zvládnout a opak byl pravdou. Myslím si, že nám vyšlo všechno v tom zápase a jsem za to strašně šťastný za kluky, protože nebylo to jednoduché. Věděli jsme, že Liberec bude na nás připravený. Ještě jsme ve středu hráli pohár, takže na tu přípravu nebylo tolik času. Chtěli jsme přežít ten vstup, kdy vždycky domácí jsou tady silní.
což se nám podařilo a postupem času bych řekl, že jsme získávali půdu pod nohama. Samozřejmě nám pomohl ten vlastní laciný gól a druhý poločas, myslím, že už jsme to dohrávali v euforii. Nechci říct zadosti učinění, jsem rád, že jsme vyhráli opět derby a vyhrát 5-0 venku v Liberci je krásný a jsem za to rád, a že jsem rád i za kluky, že to mužstvo pracuje dobře a dneska se mu to vrátilo i tímhletím výkonem a výsledkem. Podještěcké derby se změnilo v jednoznačnou záležitost. Po vlastním gólu Ševinského se prosadili Kanakimana, Nebila, Martinec a Alegé. Slovan utrpěl nejvyšší domácí prohru od 31. července 2021, kdy stejným rozdílem podlehl Spartě. Jablonec naopak zaznamenal historicky nejvýraznější výhru u Nisy, kam si pro své jubilejní stéligové vítězství a moc rád přijel kouč Luboš Kozel.